Mě to buchne, mě to buchne. Teď vylezte. Ježíš, já to odbouchnu. Já jsem myslel, že mě to nezabije, když to bylo daleko. Ještě do toho úmyslně střeli. To snad není pravda. Nastup, pojedem. Tentokrát to vem UOPem, už vím kudy. Ježišmarja, abych to nepřehnal zase. Jejda. Tak, ty taky. Tohle to odbouchnem. Ještě něco. Nebyl to granát? Nebyl. Tak kde sakra jste? Nic nevidím, ale něco se tam děje. Tak. Jsem zase mrtvej skoro. Teda auto. Tak vem to! To nemůžu vzít. Blbej sud. Sud. Vypadalo to jak sud, žlutý. Někdo tam šije do zdi. Vylez. Ale nezabiješ. A on prostě nevyleze. Ale já to udělám takhle. Nebudeš mě štvát, že já to nemám nabitý. No. Je vymalováno. Rovnou to zahodím. Tady je něco. No to je tohle to, co mám. Ale. No. Tak. Zase tady někdo je. To jsi ty! Tak a teď pojďte. A teď nikdo nevyleze. Samozřejmě. Proč? Proč by měl vylejzat? Konečně jsem někoho zabil rotačákem. To bylo všechno. Ještě tam někdo je. Já to vím. Ne, dojdou mi náboje. Nemůže nikdo říct. To jsi mi vzal přímo zuby. Mám zase nula života. Tady bude zase milion, ne? Už jsou všichni mrtví. Umisťuji nálože. Tak a doufám, že se mi to sejfne. Ukládám, dělej, ukládej. No sláva. No, ještě se tady zabiju. Tady budou se vetřelci, že jo? Nebo ty mutanti.
Co to je? Slonisko? Ještě, že to není živý. Opatrně. Tady byly schody, no. Dobře, no. Ježišmarja. Co to? Nějaký člověk tam byl někde, no, ale... Tak znova. Jsem neviditelný? No jo. Nemám rád mutanty. Že jsou silní jak prasata, ale ještě jsou neviditelný. Musí na ně brokádu. No, ještě si zlomím nohu. Půjdu rovnou na ně, se nebojím. Teďka jsem ho vyšách. No aspoň, že mám... Co to je za zvuky? Teď jsem ho nevyšách. Uf. Tak 3 byly, jo? Nebo kolik? To jsou 2. Ještě 1 někde, ne? Co má za zbraň? Co to tady bylo? Seberu MP5. Ježišmarja, co to je? Zajímavý. Radši jdu. Nespadla se mi třeba lékárnička? Asi těžko. Tady mám najít nějaký PDAčko. Já jsem mutant, no, to říkám. Jasně, jasně, to víš, že jo. Hemží se to tady trigeny. Už mám zase absolutní 0. Takže veselé chcípnu. Proč je ta tráva barevná? Nějaká provokace nebo co? Chcem taky něco zahlít. Nic tady není, prostě nic. Dej mi něco. Útočná puška. Lékárnu. Jo? Ona tady fakt byla? Jsem si ani nevšiml. Tak jo, už zase trošku žiju. Ono ho to zabilo. Vlastně sejmu kohoutek. Uhni. To bouchlo. No. Aspoň, že to funguje i na ně.
5 nábojů. To není dobrý. Chodí tady z 5 náboji. Uložená hra. To mě vždycky uklidní. Tady to vypadá hnusně, sem jdu. Já to věděl. Jak ti to nevyšlo. Ještě jo. Tak. A ještě jeden. Slyším tě, jak tam ťapeš. Ježišmarja! Tak jdu sem. Tady to bude hezčí. To není hezčí tohle. To neviditelný ne. Čau! Ježiš, ukládá hru zase. Někdo se koupe. Jsou lidi. Tak jak na běžícím pásu. Já jsem naservíroval hezky. Já potřebuji zase lékárnu. Lékárnu, dej sem. No raketome, to bys viděl. To je parchant. Co to? Co to? Kde se tady vzal? Proč tady plejtvám náboje? No, já nemůžu namířit nahoru. To je škoda. No. Zase k ničemu. Rotačák na nic. Jo, jsem naplno živej. Brokádu si tady asi nechám. I v těch malých uličkách je dobrá. Tady to mručí, tady to mluví, tak jdu sem. Je, slonírna. Ježiš, to jsem si pamatil. To je mela. Oni s... Co to, to? No. Byl ještě výstřel poslední do hlavy, ne? Tak tam nejdu. Já půjdu radši tady za tím chrochtáním sem. To povede určitě někam zpátky. Tohle už známe. Ježišmarja, tak to brokovnice blbá. Jasně, všechno začni nabíjet, střílej mi do zad. Doufám, že nabiju, než přijde.
Hunter blbej. Mi zmizí, když si ho chci prohlídnout. Jdu sem, nejdu tam. Jsem zase úplně mrtvej, to můžu rovnou chcípnout a hrát znova. To není dobrý. Dobrý, dobrý. Ne, půjdu zrovna teda tam, jak jsem šel poprvý. Tady na mě jdou ze všech stran. Půjdu radši sem. Tady aspoň byli nějaký spolupracovníci. Asi bych se neměl kochat raketama. Tam prostě takhle vlítnu. Co do mě střílíš ty? Tohle odprásknu, tenhle tady dělá moc velký kravál. Kurva, žádný náboje. Jo, nemáš náboje. Dobrý, dobrý. Tak já nevím, asi to dám ještě jeden pokus. Když nemůžu ani takticky, ani po karlovsku, ani nijak, tak co jako? Počkám, až se povraždějí. A nechci čekat. Chci hrát. Tak vylez už někudy. Do toho štítu bych asi neměl střílet. Mě došly náboje úplně. Dobrý, no. To tady ještě nebylo. Ale já jsem živej. Budu tady chodit s brokádou teďka. Si poberu náboje. Třicet nábojů jsem sebral. To je teda hodně. A jdu dál. Teďka to docela vyšlo dobře. Až na to, že to nikam nevede. Jo. Vede to sem. Kde to mám zase odbouchnout. Jenže to bych musel mít nejdřív nějaký výbušniny. Takže to musím tam do té hnusné místnosti. Uvidíme. A tady byl ten hnusák. Tohle tomuto odbouchnu pod nohama. Tak. Do hlavy hezky. Uf. A on jde další.
to je jiný. Tohle menší, ale o to nebezpečnější. Přiběhne, dvakrát máchne a jsem tuhej. Co nějaký chrochtání tady slyším. To sejmulo rovnou, to je dobře. Cípni. A ticho. Žádný čvachtání. No, tady něco chrochtá. Tak pojď. Kam jdeš? Říkám, pojď sem. Dál. Já to tušil, že přijde ze zadu parchant. Já bojím. A ještě tam něco chroktá. Kolik jich tam je do hajzlu? Jestli to čvachtám já nebo oni. Tohle vede se někam dál. No, nahoru to asi nejde. Jde, sakra. Ani nikam to nevede stejně. Jo, vede. To nechci. A já tam musím. Mě to sem zrovna ukazuje. Lékárna. Mňam, mňam, mňam. Okay, Doyle, mám to PDAčko, co teď? Fajn, tady jsou souřadnice mobilní linky. To nechci. Takže náboje, málo. Už trošku. Už se trochu zmáhám. Už mám zase plnou životnost, takže co? Teďka zase musím někam jinam. Tady bych si namlel. Takhle, takhle, takhle. Takže teďka třeba sem. Ne, půjdu tam, kam jsem šel. Sem. Jdu úplně na druhou stranu. Sem nemám jít. Navíc tady už jsem asi byl, ne? Co to je za bludiště? Ježiši Maria. Takže zpátky. Tak tady půjdu za šipkou. Co, jaká brokovnice? Jo, zahodit brokovnici, to ne. Takže půjdu tudy. Sem. Jiné mě zase vylítnou, ne? Já se tady budu ploužit. Jdi do bludiště, seber tam něco, vrať se. Opravdu zábava. Sem, zase zpátky. Jo, tady. Umístím nálož. Odprásknu to. Jiku, zaznamenal jsem u tebe Krauf signál. Měj oči otevřené, půjde po tobě. Zase někdo po mně půjde. Ven chci, já nechci bloudit tady potom v nějakých katakombách. Jedu, jedu, nahrávám. OK, Jacku.
řece půjde hezky rychle. Mobilní linka je dále po proudu a nemyslím si, že tam chceš zaplavat. Konečně jsem venku, lidičky. To není člověk. Tady do toho střílíme blázen. No, ani si k tomu nebudu sedat. Náboje, hodně. Hodně nábojů. A tohle má stejný náboj jako tohle. A co je lepší? Kdo ví? Tak jedno můžu zahodit, tohle zahodím. A musí tuhle můj starou zbraň. To používá jaký náboje? 127, 125 nábojů, to úplně zase stejný náboje, no. Nic, no. Schodíme sud. Tak někomu ho tam pošlu na hlavu. Už. Tak jdem, no. Děkám. Cestička, tak po cestičce. Někdo tady je. Aha. Používá rotačák. Tak to ne. Co to je za divnou šipku? To je nepřítel. Tak. Ještě seberu náboje. Přeplav na konec řeky. Proč bych měl plavat? Dej si pozor, jsou jedni z nejlepších a hledají tě. No jo, ale tě pokosím. Že jsou jedni z nejlepších. Jsem se ani nezastavil skoro. A už nejsou. A to nebylo všechno. Ne, zrovna jsem objevil můj oblíbený sud. Ty pocem. Osmnáct nábojů. Tak, jestli je potřeba tady ještě něco pořešit, tak já to pořeším tímhle. Sakra, to dají ty takhle blbě, abych to nemohl rozsekat. Jestli to vůbec jde. No, zase nemám do čeho střílet, sakra. Dělat? Přeplav. Asi mě tady něco překvapí.